Do Litoměřic první říjnový týden připluje loď plná umění Cargo Gallery. Unikátní projekt několika fotografů, kteří v roce 2010 začali hledat prostory pro vybudování galerie spojené s hudebním klubem, se v litoměřickém přístavišti na ulici Velká Mlýnská usadí téměř na celý měsíc. Příznivci nevšedních kulturních zážitků se díky tomu mohou těšit na projekce dokumentárních filmů i koncerty českých a zahraničních zpěváků. Na některé akce je dokonce vstup zdarma. Již v pátek 2. října od 21 hodin bude plovoucí galerie Cargo Gallery patřit reperovi Katovi, který působí v hudební skupině Prago Union. Ve středu 7. října dojde na projekci českého celovečerního dokumentu 31-leté režisérky Veroniky Liškové. Film nese název Danielův svět a vypráví příběh mladého pedofila. Snímek získal řadu ocenění a u diváků vyvolal mnoho emocí. Projekce začíná ve 20 hodin. V pátek 9. října se na lodi představí Marie a David z kapely Kiešlovsky a o den později, 10. října, se můžete těšit na další promítání, tentokrát dokumentu o fenoménu nočního života a nespavosti, nazvaný symbolicky Velká noc. Kompletní program unikátní lodi najdete na www.cargogallery.eu.